Ahojte všichni, ráda bych vás pozvala na příští rok, na rok 2017, na svůj narozeninový koncert, který se bude konat 21. oktobra na zimním stadionu Ondřeje Nepely. A bude tam spousta hostů, bude tam spousta legrace a spousta krásných písniček, takže já doufám, že přijdete a že přijmete moje pozvání. Tak 21. oktobra 2017 oslavíme spolu moje narozeniny.